se nám před půl rokem jsme si s Makinou pořídili dva axoloty. Říkal jsem si, že to je úplně strašně jednoduchý se starat o nějaký rybičky. Ale dokázali byste řešit svoje vlastní obří akvárium? To si myslím, že asi nezvládnu. Vidíte lidi u novýho videjka, dneska tady máme hru, která se jmenuje Aquarium Land a tahle ta hra mi umožní si vytvořit svoje vlastní obří akvárium. Myslím, že si otevřeme obří halu, tam naházíme mrtě akvárií, dáme tam rybičky a budeme se o to úplně nádherně starat. Já jenom doufám, že to nějak nepodělám, protože ta hra vypadá velmi zajímavě, protože zase takový to, že prostě tady budeme chodit a všechno nějak tady vydělávat, bude to podle mě zajímavý. No a samozřejmě, pokud se vám bude líbit, tak chtěli byste pokračování z této hry, protože věřím tomu, že ta hra nabízí i víc jakoby věcí, než jenom to, že tady jako začnem a to je všechno. Tak pokud byste chtěli pokračování, hoďte tam ten like, napište mi tak do komentářů nějaký rady, typy, všechno možný k tomuhle tomu, co vás třeba napadne. A samozřejmě lidi, pojďte se dolů tak do komentářů na nový merch, který je by the way fakt jakože suprovej. Budu moc rád, když si někdo z vás teďko koupíte. No ale pojďme se o toho instantně vrhnout, jdem na to. Takže na začátek musíme koupit svoje vlastní prvotní nějaký akvárium. Všimněte si toho, máme první akvárium a vlastně odemkla se nám i naše první ryba. A což ta první ryba je vlastně klaun očkatý, takže paráda, je to vlastně Nemo, když to tak blbě řeknu. A my musíme vlastně toho Nema nejdřív někde sebrat. A to konkrétně můžeme udělat tady, protože my tady máme takovou lokaci, ve které můžeme právě chytat ryby. Což je úplně totálně suprový, protože my teď ty ryby musíme takhle nějak jako tady pomalu jistě začít brát. Víte sami, že je takhle můžeme prostě chytat a když je naberem, tak je samozřejmě můžeme dát rovnou do akvárka a budeme vlastně na nich vydělávat peníze, což by mohlo být hodně dobrý. Nebral jsem maximální počet 5 ryb, což je fakt super. Vlastně ten batěch, co máme na zádech, tak se potom vlastně nejspíš bude upgradeovat furt, to je fajn. No a pojďme ty ryby tam teďko naházet. Víte sami, máme tam 5 ryb a vlastně přichází 5 lidí, kteří teďko se jdou kouknout na ty mých 5 ryb. To je fakt skvělý, jo. Takže podle toho, kolik mám ryb, tak mi se budou chodit jako zákazníků, chápu? Počkej! I oni si ty ryby jdou koupit. Aha, a já myslel, že byli přímo jakože akvárium, jakože přímo akvárium, že se ty lidi tam budou jenom chodit na to koukat. No aha, no tak to je trošičku něco jiného. No tak nevadí, no. Hele, za 300 koupíme nový akvárko. Co, lidi? Já nechci nic říkat, ale moje postava se jaksi propadla do země. To bude trošičku menší problém, ty krásy, jestli se budu takhle propadat furt neustále, tak to bude hodně špatný. Ale dobrý, hele, další akvárko, který tady máme, tak je to na takovýhle krásný mořský koníky. Nedím v tom žádný problém. By the way, ale pojďme si teda upgradeovat náš baťůžek, ať máme teda větší kapacitu. Jasně, o jeden jsem to upgradeoval, aspoň těch 6 ryb, to bylo by úplně totálně v pohodě. Takže pojďme sebrat nějaký ty mořský koníky, teda pokud nějaký tady samozřejmě teda jako najdem, protože v tuto chvíli teda zatím mě přijde, že zatím žádný koníky najít nemůžu, ale tady koníci dva. Pojďi, pojď sem, dobrý, tak, ale ještě jednoho koníka bych možná bral. Hele, další koník, super. Takže máme 3 a 3 ryby, pokud jsem to teda dobře počítal, jo, je to tak, protože nahoře to máme taky tak vyznačený, takže skvělý. No a já to tam jdu teda naházet, takže 3 koníci, ano, 3 lidi, co si jdou koupit. A já jdu rovnou ještě hodit samozřejmě i tyhle ty klauny očkatý, takže skvělý. Teďko potřebujeme 250 dolarů, abychom mohli teda pokračovat samozřejmě dál v tom rozšiřování našich akvárií. Takže já si jdu dát sem. Počkám si, až oni mi tady nahážou nějaký ty peníze a já doufám v to, že budu mít dostatek peněz teda na to, abych to tady mohl nějak rozšířit. Skvělý, máme 510 dolarů, tak to je fakt úplně totálně ideální, takže prosím tě, naházej tam ty prachy. Oh, pěkně se mi to tady teďko rozšířilo, takže počkej, teď to teda můžu mít buď za reklamu, kdo má kraba, nebo kraba, to je rak, že jo, dement, a nebo to můžu mít za 1000 dolarů, jasně, takže já těch 1000 dolarů si spíš asi jako našetřím, protože ty reklamy fakt jako dávat na to nebudu, sorry, nechce se mi to zase tady jako resetovat. By the way, až budu mít 8. level, tak se mi budem kryt další akvárium. Tak OK, nevidím v tom žádný problém. Počkej, pojďme si dát nějaký ten upgradeíček. Kapacitu za 150, jasně, ideál, máme teda kapacitu na 7 ryb. No a já jdu teďko asi v tuto chvíli teda sbírat ryby. Asi to vidím teda nejvíc samozřejmě na ty koníky, protože ty koníci podle mě vydělávají daleko víc než teda jako jiný ty ryby, že jo? Ale vidím na to, že prostě takhle prostě instantně budeme vydělávat, nebo je to v pohodě. No já jsem teďko zabloudil do takových jako jináčích vod a ty krásovna, tady byla i obří verliba. Což se na to, nebo když to není verliba, ale tady je verliba, kámo! Hej, tak to bude mega hustá, tak na to se třeba hrozně těším, až budeme mít jakoby možnost tady mít právě i ty verliby, dokonce i delfíny tady. A tam nějaká ta oliheň, chobotnice, ty krásové, tak to je fakt super. Mně se hrozně líbí teda takovýhle ty rybičky, jak jsou tady jakoby znázorněný, tak uvidíme no. Hele, já jsem vlastně před chvilkou tady jako tam naházel ty ryby.
A jo, kámo, ta fronta těch lidí, to kupuje v pohodě, dejte sem ty prachy všichni. Skvělý, máme teda přes $1000, takže já si to jdu koupit, uvidíme, co to teda bude, jestli to teda bude na ty raky. Jo, vypadá to tak, je to teda na ty raky, lobster, velmi pěkně. A je tady potom teda další akvárium, teda tentokrát za $2000. Což je docela už teda jako dost, ale myslím si, že díky těm rakům budeme vydělávat daleko víc peněz. Takže pojďme se podívat na ty raky, jestli teda nějakýho raka přímo jako chytíme. A jakmile chytím nějakýho raka, tak schválně to tam rovnou dáme. Vážně jsem teď slyšel delfína, proč jsem sakra slyšel delfína, nechápu. Hele, rak, rak, pěkně, další rak, pojď, super, kámo, nice. Hej, vidíš, jsou dokonce i nežralci, krokodýly malinkatý, tak to je super, to jsme doposavat neměli žádný krytý krokodýlky tady. To normálně zírám, že se mi to tady začíná rozšiřovat, to je fakt pěkný. Ale dobrý, hele, máme teda 4 raky, 2, delfín. Dva ty koníky a jednoho klavna očkatýho. Nevidím v tom žádný problém. Takže prosím tě, dojdi teďko sem, tam dej ti 2, jasně. Tady dáme teda ty 4. A rovnou jednoho klauna, tak jsem zvědavej, kolik dostávám za to peněz. Za klauna očkatýho jsem dostával 80, za jednoho koníka jsem dostal 90, no a za 3 raky dostanu 300, takže jeden je za 100, no tak to je velmi dobré, jakože o dalších $10 máme navíc, to je velmi dobré, já bych řekl, že takhle se budou docela dost rychle vydělávat peníze, protože na to už mám 840, takže já to jdu sem dát rovnou a jo. Jdu vydělávat na rakách, to bude nejjednodušší. Vypadá, že už mám teda dostatek peněz na to, abych si teda mohl koupit teda další do akvárium, což je velmi dobré. Takže pojďme na to, jsem zvědavej, co to tentokrát teda bude, co vlastně teprve teďko budeme kupovat. Oh, želvy, super, můžeme teda mít želvy a za 3000 teda koukám, že můžeme mít teda další akvárko. No, já to vidím jednoduše, jdeme kupovat želvy lidi, jdem kupovat želvy, protože to bude velmi dobré. Tak želvičko, pojď, no nazdar, yes, hele, želvička je tady další, krása, o což to teda bude tak za 110, kámo, už to tady vidím, že to nebude nějaká extra velká jako částka za želvu, i když tady dostanou za želvu, by mohlo být docela dost peněz, teď si vím, že třeba kdybych dostal za želvu, kámo, 200, tak to by byl prostě deal jak hovado, to by bylo fakt neskutečně moc, to bylo dobré, ale tak uvidíme, hele, pojď, želvička, ano, ještě jedna želvička, já už mám maximum, mám 7 želv, kámo, jestli jedna želva bude třeba za, nevím, hele, 120, tak mám teda jako podle mě hrozně moc teďko vyděláno, no, uvidíme. Počkej, já můžu vzít delfína, k čemu by byl delfín? What? Jak jako, že jsem sebral delfína, to jsem nevěděl, že můžu brát delfíny, kámo, toto celkem jako docela zírám. Mám maximum, počkej, a co se teďko stane, když jsem sebral delfína, toho mám dát jako sem, nebo ne? Toho delfína máme, na delfína máme nějakou special nádobku? Počkej, tady, hele. OK, tak to jsem třeba vůbec nevěděl, že můžu dát delfína takhle tady do tohohle a lidi chodí na něj se koukat a za to teda taky dostávám peníze, jo? No tak to je mega, to jsem třeba vůbec nevěděl. Tak teď jsem zvědavý, kolik dostanu za těch 7 želv, kámo. Ukáž, kolik to bude? Ty krása, z toho se zastavuje, máme 1060, no nádhera, jen doufám, že tyhle ty lidi taky dostanou něco, protože jestli ne, tak to bude pěkný napad. No zatím mi nepřijde, že bych za to něco dostával, že se tam jenom chodí koukat, zmetci. No já vám řeknu, že bych si měl asi zatraceně rychle upgradeovat baťoch, protože mně přijde, že vůbec jako teďko neberu vůbec, jo, to bude šílený. Fajk jo, asi si upgradeu baťoch, za kolik se můžu upgradeovat? Za 200, ok, to by možná šlo. Za 300 ho upgradeem znova, takže máme teďko 9 kapacitů. A nebo ještě jednou. Ne. Za ty 400 to už mi přijde teďko docela dost, teďko na to peněz moc nemám. By the way, ale k čemu je vůbec tady tato, ta loď? To jsem doposavat na to nezjistil. Já můžu jezdit v lodi a jakože jsem rychlejší. Zajímavý. Když pro mé účely asi v tuhletu chvíli asi takový jako k ničemu, ale jo. Velmi zajímavé. Škoda, že ta loď nemá nějakou třeba větší kapacitu. Myslím si, že by to bylo daleko lepší, kdybychom teda díky té lodi měli ještě větší kapacitu, ale bohužel asi to takhle jako nefunguje. No. Je to celkem škoda. Hele, koukám, že už tam máme nějakou větší frontu na nějaký jako rybičky a všechno možný. Takže já to jdu teďko tady všechno prodat. Schválně, kolik z tohohle dostanu peněz. Myslím si, že možná 2000 už tam budu mít. No, jo, přesně 2000. Tak to je paráda. A
jo, v tom případě už jenom teda necelá tisícovka a máme vyřešeno. No nádhera, kámo, už skoro mám fakt ty 3000, 2940, což je fakt p. Mua, nádhera, jako já jsem velmi spokojen. A mě vám fakt vytáčí to, že tady lidi chodí jenom se koukat tady na to nahoru. Jo, počkej, oni tam nechali peníze. Aha. No tak to jsem třeba vůbec nevěděl, že oni tam takhle nechávají prachy a já to můžu takhle sebrat, mám najednou 4000. What? Tak to si děláš legraci, ne? No tak to je úžasný. Tohle je úžasný, nevěděl jsem to a když jsem to teď zjistil, tak jsem o 200% radši. OK, takže v tom případě já si jdu koupit tady to akvárium další. Hezky za 3000, nádhera, já jsem se zase propadnul, nádhera. A jo, můžu mít konečně jellyfishky. Já jako nechci nic říkat, jo, ale tady to propadání je fakt jako otravný. To teda jako je fakt strašný. By the way, potřebuji 8. level, jo. Co se zajímavý, jo, počkej, za 600 si to můžu otevřít ještě tady. Tak pojďme tady do toho investovat ty peníze. Máme tady další za 7000, můžeme koupit akvárium, ještě co to laglo. A pozor, to může být potom aligátor. Oh, to bude pěkný. By the way, co za ty upgrady, co tady můžeme, oh. VIP popularity za 500? To třeba vůbec nevím, jakože mi se budou konečně chodit nějaký VIP zákazníci a budou mi dávat více peněz? Bylo by docela fajn, si myslím. Ale myslím si, že tohoto si asi necháme na příště. Jakože bychom třeba příště chytli právě prvního toho aligátora a podobně. Myslím si, že by to mohlo být docela hustý. Ale hele, pokud se vám video líbilo a chcete fakt pokračovat, abych v tomto akváriu pokračoval, tak já do příště nahromadím úplně spoustu peněz a skoupíme tady toto úplně totálně všechno a půjdeme do toho dalšího akvária, akvárium číslo 2. Na to jsem fakt zvědavej. Takže asi tak, uvidíme se ještě tak týdny příště a zatím čus.